Dámy a pánové, dobrý večer vám všem tady v tomto nádherném sále, dobrý večer i vám, kteří sledujete náš přímý přenos. Dobrý večer. Zdá se to možná až neuvěřitelné, ale je to tak. 22. ročník tohoto sympatického rodinného festivalu, který se jmenoval dříve Zlín Talent, teď se jmenuje Czech Talent, nebo přesněji řečeno oficiálním názvem je momentálně název Czech Talent Zlín 2017, má před sebou 22. ročník. To je fantastická zpráva pro všechny, kteří mají rádi písničky, kteří mají rádi interprety těch písniček, ale také pro ty, kteří mají rádi autory, ať už autory hudby nebo autory textu. My tady dnes uslyšíme hodně takových písniček, ať už od těch soutěžících, anebo od našich hostů, kteří tady zaspívají. Dovolte, abych představil porotu. Máme dvě poroty, v posledních letech máme dvě poroty. Ta malá sedí tady se mnou na pódiu, ta zatím zůstává utajněná. A ta velká sedí mezi vámi. Takže nejprve představím velkou porotu. V porotě je prezident tohoto festivalu, pan Luděk Malár. Dobrý večer. Vynikající muzikant, také hudební režisér, pan Vladimír Bár. Textař, mimo jiné také spoluautor muzikálů Jack Rozprovač a Don Juan, Eduard Krečmar. Edo, mám pro tebe výbornou zprávu. Bohemka doma vyhrála, porazila Karvinou a zůstává v nejvyšší fotbalové soutěži. V porotě bude dnes také herečka a moderátorka Zlín Film Festivalu Dana Morávková. Dobrý večer. A rád představím také úspěšnou mladou zpěvačku a herečku, kterou znáte třeba i z této soutěže, ale můžete ji znát také z Městského divadla v Brně, Markéta Pešková. Majitelka umělecké a produkční agentury Iva Janálová. Má plnou hlavu Zlín Film Festivalu, ale teď to na chvíli vypne a bude s námi tady a bude sedět v porotě. Zpěvák, kytarista a perkusionista Josef Holásek. Skladatel a producent pan Daniel Hádl. Moderátorka Českého rozhlasu a hlavně má kolegyně z nočního proudu Jitka Benešová. A ve velké porotě také zasedne textařka Jana Rolincová-Hádlová. To je tedy ta velká porota, ta bude hlasovat tajně. Jejich hlasy budou v obálkách, my se dozvíme všechno až na konci. Ten součet jejich hlasů ale bude hodně důležitý. Teď představím malou porotu, ta bude tady s námi a bude hlasovat veřejně. V této porotě budou dnes večer zpěvák Standa Hložek. Skladatel Petr Malásek. Jeden z vítězů tohoto festivalu Tomáš Klus. A předsedou malé poroty, ale také předsedou té velké, to znamená, je hlavním předsedou tohoto festivalu, je pan Miloš Skalka. Usadíme se. Máme před sebou 12 finalistů a pak ještě superfinále. Původně mělo být 10, ale ty výkony v semifinále byly tak vynikající, že se všichni ti, kteří byli v té semifinálové porotě, rozhodli, že finalistů bude tak jako před lety 12. Takže můžeme začít. Dáme první soutěžící. Je to zpěvačka, která vystupuje pod uměleckým jménem Katie Kay. Objevila se v muzikálu Bídnici i v muzikálu Mary Poppins. Na mezinárodní soutěži juniorských vokalistů v Los Angeles postoupila do grandfinálové pětice. Loni vyhrála mezinárodní soutěž Diamond's Voice a u nás doma pak zvítězila v klání Česko zpívá.
Jí teprve 17 let, je z Brna a jmenuje se Kateřina Kolčavová. Dobrý večer. Skrývám tvář, svůj hořký pláč z těch vzácných chvil. Zbyl lásky s tím, zkouším stát, jen dál se ptám, z těch dávných chvil, zbyl lásky s tím, vše se zdálo krásné. To bývá zrádné, když vášním svým toužíš průchod dát. Svět náš sdílíš už s někým jiným. Štěstí zná, kdo v lásce se mí. Zůstal stát, je marné lhát s příštím dnem. Slábnul další sen, vše se zdálo krásné, když to bývá zrádné. Když vášním svým toužíš průchod dát. Svět náš sdílíš už s někým jiným. Štěstí zná, kdo v lásce se mýlí. Život ví, že je ti to líto, zpět chceš to vzít. Nedá se vzkřísit láska, již spálil chtíč. Když ztrácí se cit, nic už nezbývá víc. Tvých slůvek pár není k návratu klíč. Svět nás dílíš už s někým jiným. Štěstí Kateřina Kolčavová. Já nemohu hodnotit, jsem jenom moderátor, nejsem porotce, to je docela štěstí, ale myslím, že to začalo velice dobře. Velká porota teď tajně hodnotí. Kateřino, ty se díváš na tu malou porotu a první, kdo by měl mít mikrofon, je pan Miloš Skalka a hodnotit by měl také hlasitě do mikrofonu. Ostatní se zatím mohou rozmyslet, kolik dávají bodů soutěžící číslo 1. Hezký dobrý večer od malé poroty. Kateřino, díky za ten výkon. Na to, že je vám 17 let, neuvěřitelně dobrý. Asi je z toho znát zkušenost muzikálová z Le Miserable a tak dále a tak dále. Netřeste se, tady nejde o život. Je to nejde ovládnout.
Vidím, jak se z toho celá klepete. Bylo to opravdu hodně dobrý, takže ode mě 7. Mimochodem 10 je nejvíc, jo? Takže 7. Blahopřeju. Děkuji. Tak a poprosím i ostatní poroce a pan doktor bude počítat. Takže Standa Hložek, 7 bodů. Petr Malásek, 7 bodů. A Tomáš Klus, 7 bodů. Je to trapný, 28 bodů dohromady. Děkuji. Šťastná 7, mimochodem bez domluvy, jo? Čili šťastná 7×4. Výborně, děkujeme moc. Máme za sebou první dnešní hlasování a vystoupení první soutěžící. Druhý soutěžící pochází z vinařského města Pezinku, možná i proto zpívá už od dětství, jako všichni, kteří se tam narodili. Několikrát se svým pěveckým projevem zabodoval i ve finále tohoto festivalu, možná si na něj budete pamatovat ve chvíli, kdy vyslovím jeho jméno, anebo ve chvíli, kdy se objeví, protože má poměrně jasnou postavu. No a také ještě soutěžil na spoustě dalších soutěží. Je na soutěžích prostě jako doma a proto i tady to letos zkouší znovu. Je mu 28 let a jmenuje se Tomáš Václav. Dobrý večer. Raz ráno přijde den, ten zvláštny den od všetkých iných. A môj čas zhodnotí, hoď kameňom, kto nemáš viny. Pribíjajte na kríž, čo bolo zlé, čo bolo málo, však aj tak jedno viem, žiť za to stálo. Raz ráno príde deň a koľkým z vás sa stanem témou. Můj štýl, gestá či tvár, však čas ich aj tak zamkne zemou. Pribíjajte na kríž, čo bolo zlé, čo bolo málo vo vás. To stálo. Nie, nezmením jedinú svíl, svoj hlas im dám aj z posledných síl. Zvon nádejí zástupy strát, lásky bol, aj zhledaj pán. Všetkých chcem, vás milujem, kým ešte dýcham. Raz ráno príde deň, čas bezústný má tisíc koní, strhnú ma zo sebou, však hlavu nie, tu nechcem skloniť. Raz ráno príde deň, môže prísieť aj hlavnou bránou, aj zám, len ďakujem. Za to stálo. Nie, nesmením jedinú svíl, svoj hlas im dám aj z posledných síl. Z
zvon nádějí, zástupy strát, lásky bol, haj, zhledaj pád, vás všetkých chcem, vás milujem, kým ještě dým. Ďakujem. Ďakujem pekne. Tomáš Václav. Teď mi napadlo, že možná poprvé v životě jsem takhle slyšel tu písničku od někoho, kdo nemá sako na sobě, člověče. Vždycky to byla taková vážnější, vážnější verze. To dávám teď čas porodcům. Standa Hložek by měl mít v ruce mikrofon a hodnotit veřejně. Ano, tak přeji vám hezký dobrý večer. No, Tomáši, vybral jste si nádhernou píseň. Děkuji. A je cítit v tom vašem hlase, že to víno u vás jako roste velice kvalitní. A přednesl jste ji moc pěkně. Občas tam, jasně, intonačně, prostě dobře, tak to se stane. Mně se to moc líbilo, ale fakt to sako by to chtělo na tuhle píseň. Ale já dám 7. Děkujem. Petr Malásek, 8 bodů. Tomáš Klus, 7 bodů. A Miloš Skalka, také 7 bodů. Děkujem. To je 29 dohromady. Ano, přesně tak. Takže zapisujeme 29 bodů a hned představím soutěžící s číslem 3. Studuje arcibiskupské gymnázium v Kroměříži a současně navštěvuje hodiny operního zpěvu, ale zajímá se i o pop a folk. Snaží se také skládat vlastní písničky. Je jí 17 let, je ze Všeminy a jmenuje se Anna Gajdošíková. Krásný dobrý večer. Kočky řvou, tma sirkou připálí, sladkobolný karamel, voňavá neštěstí, celou mě rozkrájí, broušený půl měsíc, když ptáci lžou, není to bolestí, když holky lžou, mrazí je v zápěstí, cikánko maličká, přičaruj synečka, když holky lžou. Už svatí jdou v kulhavém příběhu, sám dále čou na paci vše vědů, a voda k zábradlí pak moudře promlouvá. Na zimu líbali se na jaro, léto jsme milovali, na podzim spali, ej. Byli jsme na zimu líbali se na jaro, léto jsme milovali. Voňavá neštěstí, připálený karamel, zamrazí v zápěstí, v kulhavém příběhu, není to bolestí. Byli jsme na zimu, líbali se na jaro, léto jsme milovali, na podzim spali. Byli jsme na zimu, líbali se na jaro, léto jsme milovali, na podzim spali. Byli jsme na zimu, líbali se na jaro, léto jsme milovali.
Anna Gajdošíková. Ještě mi dovolte představit mou kapelu. Ano. Takže za bas kytaru Radek Mlčoch. Za elektrickou kytaru Milan Vaculík. A za kachon Adam Blanarovič. Hodnotí Petr Malásek. Dobrý večer. Já, jak jsem zaslechl arcibiskupské gymnázium, ano, tak jsem si hned řekl, zaplať pánbu, že tady máme živou kapelu, protože to je úplně jiný dojem. Trošku mě zarazilo teda, že hrají chlapci z Not, které jsem čekal, že tohle by se mělo dát. Já nevím, jestli to byly Noty, já jsem se na to nekoukal. Možná ne, tam jsou prázdní pulty, tak možná jsme se splet. Ale krásná písnička, Zuzana Navarová, jestli se nepletu, já dávám 7 bodů. 7 bodů Petr Malásek, Tomáš Klus dává 8 Děkuji. Bodů, Miloš Skalka 7 bodů Děkuji. A Standa Hložek také 7 bodů. Děkuji mnohokrát. 29 bodů, je to dohromady. Děkujeme moc. A pozveme soutěžícího, který má dnes večer 4. Narodil se v Iově, nyní žije v Hradci Králové, kde navštěvuje gymnázium. Kromě toho se věnuje hře na kytaru, zpěvu, skladbě, psaní textu a rád sportuje. Než si ještě připraví kytaru, tak mám pro něj špatnou zprávu. Jak jsem před chvilkou říkal, že Bohemka se udržela v nejvyšší fotbalové soutěži, čověče, tak Hradci se to nepodařilo. Ale nevím, jestli ti to tak zajímá. Spíš hudba, věď asi. Nebo ta Iowa. Tak jdeme na to. Dobrý večer. Jiří Nálevka. Stáhnout křídla a lítat, nebudu dál na obtíž nikomu z vás. Pravdu ty dlouho už víš, vždyť to znáš, není co skrývat. Vím, že mi teď nevěříš, tak zůstaň spát. Plyne se s nocí, já sám sebe prosím, abych smazal pocit, že znám tě. Se snesem procit, když hledal jsem v krocích svých významy skryté a básně. Plyne se s nocí, já sám sebe prosím, abych smazal pocit, že znám tě. Se snesem procit, když hledal jsem v krocích svých významy skryté a básně. Vlastní názory ctíš, odmítáš ostatní vnímat, neslyšíš, co chci ti říct, za pravdou stát. Mluvit, když přede mnou mříš, nemá cenu slovy plýtvat, na první pohled, že mstíš, se může se zdát. Se s nocí, já sám sebe prosím, abych smazal pocit, že znám tě. Se snesem procit, když hledal jsem v krocích svých významy skryté a básně. Plyne se s nocí, já sám sebe prosím, bych smazal pocit, že znám tě. Se snesem procit, když hledal jsem v krocích svých významy skryté a básně. Vzdálení daleko od sebe, na chvíli blíže se zdáli. Přeskočit, překročit na druhý, to jsme se báli. Tváří v tvář bez hnutí, v srdci slov tisíce a my jen na místě stáli.
bez boje, bez snahy, o štěstí válkou se vzdali. Plyne se s nocí, já sám sebe prosím, abych zmazal pocit, že znám tě. Zesna jsem procit, když hledal jsem v krocích svých významy skryté a básně. Plyne se s nocí, já sám sebe prosím, abych zmazal pocit, že znám tě. Zesna jsem procit, když hledal jsem v krocích svých významy skryté a básně. Jiří Nálevka, 17 let, Hradec Králové, soutěžící číslo 4, abychom to měli úplné, a hodnotí pořadí 4. po roce v Malé porotě. Tomáš Klus. Dobrý večer, já jsem to neřekl předtím. Dobrý večer. Hustý. To je tvoje písnička. Super. A je ti 17 a tohle je tvoje písnička. Jsi frajer, je to super. A to jsem si říkal, že se nevystřílim, jo? Že tady vůbec všichni byli moc dobrý, mně se to strašně líbí, jak jsem byl tak, jako jsem se držel při zemi. A ty přijdeš čtvrtý a musím rovnou dát desítku. Jo? Děkuju, to je skvělý, proto jsme tady, mám pocit, jako, aby jsme tohle poslouchali. Tomáš Klus a první desítka, Miloš Skalka devítka, Standa Hložek devítka, Petr Malásek devítka. Takže už to máme napsáno i, nebo ještě nemáme, 37 bodů. 37 bodů. A jsme u soutěžící číslo 5. Absolventka Filmové akademie Miroslava Ondříčka v Písku, obor scenaristika, dramaturgie a režie, je také autorkou 5 krátkých filmů a 5 divadelních her. Píše také písničky a literární texty, pracuje jako redaktorka Znojemského týdne a učitelka mateřské školy ve Znojmě. Co nám zaspívá? Tak, dobrý večer, přátelé, já vám zaspívám svoji písničku, kterou bych ráda věnovala všem chlapcům, kteří jsou třeba nějací nešťastní, protože jsou třeba po rozchodu. Já si myslím, že tato píseň jim výrazně pomůže, jmenuje se Když kluci pláčou. Dámy a pánové, Tereza Holubová. Že tě život nebaví a máš srdce bolavý, to tak prostě někdy je, žádná tragédie. Dáš si sladkou krem roli, ono to zas přebolí, chvíli budeš zkrátka sám, jako opuštěnej krám. Potom potkáš dušičku, holku jako růžičku, a vyletíš nad mraky, budou se dít zázraky. Láska tady pořád je, jak na 1. máje, někdy studí nehřeje, ale svítá naděje, že bude líp. Když venku prší, to kluci potají. Doma tiše plakají. Když venku prší, to kluci pláčou, že chodili s takovou káčou. Čem by ten život byl, kdyby byl jen z hezkých chvil, smutno občas zaklepe, po něm bývá vždy lépe. U jahodový zmrzliny zapomeneš na splíny, ani v opuštěnej krám nezůstane věčně sám. Brzo potkáš dušičku, holku jako růžičku, a vyletíš nad mraky, budou se dít zázraky. Na světě to tak chodí, z lásky každej marodí, je to jako počasí, neboj zase vyčasí a bude líp. Když venku prší, to kluci potají. Doma tiše plakají. Když venku prší, to kluci pláčou, že chodili s takovou káčou. Tereza Holubová, 23 let, Znojmo. Slyšeli jsme její písničku i její pěvecký výkon a teď bude všechno hodnoceno. Jak velkou porotou, která opět hlasuje tajně, má to těžké, a malá porota hlasuje veřejně. Miloš Skalka je na řadě už po druhé. Tereska, děkuju. Já bych ještě předtím, než řeknu pár slov k tomu hodnocení,
řekl takový drobný expoze. Tomáš Klus vyhrál tenhle ten festival v roce 2007. To je 10 let do té doby a my s Martinem a s Ludkem Malárem jsme u toho festivalu leta, tak my jsme nezažili takovou vlnu autorského zpívání s kytarou a to všechno způsobil Tomáš Klus. Takže Tomáši, díky moc. Je to pravda. A hodnotíme. Tomáš mi dal úžasný čaj, nějaký buddhistický, který neváží 600 kilo, ani 300 kilo, je fakt dobrý. Ale to mi vůbec neovlivnilo, Teresko, strašně pěkný autorský zpívání a navíc to, co umí Tomáš, pracovat s jazykem a s fórem, s vtipem, tak to ty umíš taky. Takže 9. 9 bodů dává Miloš Skalka. Standa Hložek také 9 bodů, Petr Malásek 8 bodů a Tomáš Kluc 9 bodů, to je dohromady, jestli se nepletu, 35 bodů. 35. Tenhle festival existuje už 22 let a nevystupovalo tady mnoho dvojic, i když některé dvojice byly. Vzpomínám si na jednu, která je 100%, na ostatní si nespomínám, ale tento mladý pár, který teď přichází, který miluje hudbu a společně zpívá víc než rok, by nám rád teď představil svůj a nejen nám všem, kteří se tady díváme, ale hlavně také porotě tohoto festivalu. Jmenují se Lucie Gelnarová. Krásný dobrý večer. A Dominik Danko. Dobrý večer všem. Havířov, prostřední suchá. Nevím, jestli bychom mohli, je to druhé. Děkujem. Každá kapela si jednou propadne do historie. A je jedno, jestli ta moje nebo ta tvoje. Důležitý je, co bude dál. Snad kapely, které se jak těživ nikdo z nás nenadál. Už navždy spolu pod krutou rock'n'rollu. Třeba ta naše kapela je možná ta, co se nikdy nepropadne, nebo jo, kdo ví. A to je na tom to hezký, já to ví. Že každý ví kulový. Slyšel jsem včera kapelu, dobrou tak, že vypadly mi málem uši z důlku. A to jsem slyšel jenom půlku. Každá česká vlajka má slovenský kvín. Jsme oba já tak mer to jisté. Tak si přečti, co máš v rodním listě. Jsme oba já, ty i já. Made in Czechoslovakia. Jsme oba já, tak mě to jistě. Tak si přečti, co máš v rodním listě. Jsme oba já, ty i já. Made in Czechoslovakia. Všichni jsme muzikanti, všichni jsme beci, jsme hvězdy na pódiu, na ledě v kleci, pro pocit vítězství a pro kus věčné slávy, nás ženou struny, kytar, hokejky, horké hlavy. Všichni jsme muzikanti, všichni jsme rváči, tak ať to tady žije, ať to pára tlačí, ať to tady žije. My máme sílu dračí.
naše touha co nejvíc dlouhá, ať roky přibývají a naše životy a těla se nemění a lidský snění ve dlouhých nocích zůstaň stejná, jako jsi byla, když jsem tě potkal. Ať zůstává, ať zůstává naše touha. Lucie Gelnerová a Dominik Danko nás překvapili směsí, jak se hezky česky říká, medli. Kdo je na řadě? Standa Hložek. Asi já. No, byla to zajímavá směs písní. Musím říct, že vám to moc sluší. A já jsem taky léta zpíval s parťákem, ale on nebyl tak hezký. A navíc neměl tak hezký nohy. Takže to se mě velice teď těžko jako nějak objektivně hodnotí, nicméně sedmička je hezký číslo. Děkujeme. Standa Hložek 7, Petr Malásek 6, Tomáš Klus 7, to je 20 a Miloš Skalka 6, 26. Děkujeme. Děkujeme moc. Máme za sebou prvních. Dáme potles, počkáme, máme čas. Máme za sebou prvních 6 soutěžících, to znamená, že jsme v polovině, a tak necháme zaspívat hosta. Je to host, který také zasedá ve Velké porotě, je to zpěvačka, kterou můžete znát mimo jiné také z Městského divadla Brno, ale také z jiných produkcí, ať už muzikálových nebo činoherních. Je to herečka a zpěvačka Markéta Pešková. Markéto, dobrý večer. Krásný dobrý večer. Dámy a pánové, než zaspívám, dovolte mi, abych poděkovala Luďkovi Malárovi za toto krásné pozvání, protože je pro mě významné ze dvou aspektů. Tím prvním je tento nádherný prostor a tím druhým, že jsem ve svém rodném Zlíně zpívala už hodně, hodně dávno. Takže je to pro mě dneska po dlouhé době taková malá premiéra. Zaspívám vám dvě písničky, z nichž první se jmenuje Hurt a je od Christiny Aguilery. It was yesterday when I saw your face. You told me how proud you were, but I walked away. If only I knew what I know today. Hurting you. Some days I feel broke inside, but I won't admit. Sometimes I just wanna hide, 'cause it's you I miss. And it's so hard to say goodbye when it comes to tears. Ooh, yeah. Would you tell me wrong? Would you help me understand? Are you looking down upon me? Are you proud of who I am? There's nothing I wouldn't know
just couldn't do, and I prepped myself. Děkuji moc. To je hezký. Tak druhá písnička, která ode mě zazní, bude taková malá pozvánka. Muzikál se už u nás v Městském divadle Brně sice nehraje, ale je možné, že se třeba někdy vrátí. Je to moje srdcová písnička a vysněná role. Role Eponiny v muzikálu Bídníci. Takže píseň Samotářky. Vstávám a pochytám je do kornoutů a náhle, aniž vím, už mi nic nechybí, jsem s ním. Já samotářka najednou se samotou se vypořádám. On vlastně vůbec netuší, že potají mu z ruky hádám. Co má se mu kdy stát? Co můj nejdražší má rád. Má tak rád, když s úsměvem ho vítám, když jdem tmou a nábřeží už dřímá. Je nesvůj, když den mě neobjímá a jeho drobných něžností se sotva dopočítám. Když pak mží, tak on mě pláštěm chrání, zmokne sám, když přenáší mě louží. Jen se dotknem a vím, jak po mně touží. Snad nosil by mě na rukou v tom dešti do svítání. Tohle já si jen tak nalhávám. Sama mluvím se sebou i tentokrát. Bez naděj, jen sebe klam, to znám. Jenže já věřím v slůvko snad, když svítá a mlha zvolna stoupá. Pryč je dešť a s ním i on se ztrácí. Dům z karet se rozpadá a kácí. Zas na světě si samotná, co naděláš, ty hloupá. Sen končí, proč já se koncům bráním. Příběh můj je přeludem, jen zdáním. Co na tom, jdi samotářko za ním. S tou věčnou touhou po něčem, co nemůže ti dát. Má lásko, má lásko, má lásko, proč jinou mám?
Markéta Pešková, první dnešní host. Děkuji vám. Dalo by se říct, na Brno dobrý, ale to bych to shodil a to bych si nedovolil samozřejmě. Markéta Pešková. Děkuji, krásný večer. Dnes hraje v Brně jedna z nejslavnějších skupin na světě, skupina, která se v roce 1973 namaskovala, od té doby slavná skupina KISS, a my tady přivítáme sedmého soutěžícího. Vystudoval policejní školu v Holešově, poté úspěšně složil přijímací zkoušky na DAMU. Hraje rád na kytaru a skládá si vlastní písně. Právě teď přichází, je mu 22 let, je z Prahy a jmenuje se David Kozák. Davide, když si takhle v klidu to připravuješ, tak můžeš i představit písničku, když máme čas. Hraje to? Hraje to. Zdravíčko. Tak já vám dneska zahraju píseň Kosmonaut se to jmenuje. Taková pozitivní. Myslím, že se může líbit. Kole, tak uvidíme. Předešlou noc zase spatřila lunu a vysoko jak motýl lítá. Před panelákem koupí štěstí za korunu, krásám se nevyhýbá, naopak je vítá. A dnešní den zase viděla slunce, pálilo jí, hřálo jí snad na každý buňce. A když jde domů do schodu, tak jen spočítá ztráty, má úplně všechno, je úplně jedno. Kosmonaut na luně se nemůže zvednout, hlavně, že vidí celou planetu. Poliká život, zkouší ho vdechnout, na měsíci žádný lidi nejsou a do postele hodí piruetu. Otevře okno a průvaný z ničeho nic, svoukne svíčku, nastane hrobové ticho a bilance při měsíčku. Těší se na něj a plány spřádá a píše mu dlouhou zprávu, že co bylo, bylo, tomu ukážem záda a má ho ráda. A má ho ráda, má úplně všechno, je úplně jedno. Kosmonaut na luně se nemůže zvednout, hlavně, že vidí celou planetu, tak volá Zemi. Tu půlku ve tmě, hvězdo bludná, hvězdo veď mě na tu stranu bez zákrytu. Padla noc a za sebou nechá všechny dávné lásky, marnosti minulosti pohltil čas. Teď už to chápe, že sami si vytváříme lepší zítřky a k tomu nám pomáhej to světlo v nás. Věčný zápas mezi realitou a snem se jí snaží zaplést, dokud neklesne, a milovat sebe a milovat tebe a jít si vstříc. A neřeší to krátký lety na měsíc. A jí už pomalu padají víčka a tak ty svoje plotny. Zavrtá do tmy, má úplně všechno, je úplně jedno. Kosmonaut na luně se nemůže zvednout, hlavně, že vidí celou planetu. Tak volá Zemi. Tu půlku ve tmě, hvězdo bludná, hvězdo veď mě na tu stranu bez zákrytu. A úplně všechno je úplně jedno, kosmonaut na luně se nemůže zvednout, hlavně, že vidí celou planetu, tak volá matce a ta se lekne. Je mi nesynáčku, to není pěkné, jak jsi se ocitl tak strašně daleko. Díky.
David Kozák, sedmička, hodnotí mistr Malásek. Dobrý večer, já jsem strašně šťastný, že virus jménem Tomáš Klus se šíří už 10 let tady publikem a hlavně interprety. A myslel jsem, že dám 8 bodů, ale pak jsem si říkal, už pro to nasazení a pro tu strašnou energii, kterou jsi do toho dal, která se mi líbila, tak 1 bod přidám, takže za mě 9 bodů. 9 bodů Petr Malásek, Tomáš Klus, 10 bodů, to je 19, Miloš Skalka, 8, 19 a 16 je 35. Gratulujeme! Osmička. Studuje gymnázium a chystá se na přijímačky na konzervatoř. Věnuje se klasickému i populárnímu, vůbec nejraději jazzovému zpěvu. Její 18 let, je z Prahy a jmenuje se Eliška Resková. Byla ve mně lampa plná petroleje a tu lampu večer muži rozsvěceli. Nechápali vůbec, co se se mnou děje, lásku totiž vůbec nikdy neviděli. Vodili mě do expresa, tam v pološeru pili s džinem vůni lesa, někdy na sekeru. Nevěděli, co se děje, když má lampa bliká. Chtěli holku, co se směje, holku, co se svlíká. La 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 la. Chtěli holku, co se směje, holku, co se svlíká. Tak se jednou stalo, když mě s tým už svlékl, že má petrolejka blikla naposledy. Ten pán se mi vysmál, pak se trochu lekl, to když cítil místo tepla chladné ledy. Smutně jsem se rozloučila s tím posledním pánem. Poprvé jsem tehdy pila koktejl prázdna s ránem. Marně chodím do expresa, bez lampy jsem tmavá. Z džinu světlo nevykřesám, z džinu bolí hlava. La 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 la. Z džinu světlo nevykřesám, z džinu bolí hlava. La la la.
Eliška Resková. Elišku, písničku představovat nemusíš, známe, ale představ muzikanty, tak, muzikantku a muzikanta. Tak my děkujeme moc a já bych tímto chtěla poděkovat svému doprovodu. Na klavír hrála Eliška Jelínková. A na basovou kytaru hrál Janek Makarius. A teď už poroty hodnotí, s mikrofonem to bude Tomáš Klus. Bravo, děkuju, já jsem tady šťastný. Jo, vy jste strašně šikovný, to je pro mě to zážitek. A k tobě bych rád řekl to, že já jsem ti to věřil brutálně, což jako bacha, no. A to je pro mě nejdůležitější v hudbě, jo. Já jsem takový trošku magor v tomhle, že mně se prostě líbí nejvíc na tom to, když můžu druhýmu věřit. A ti, kteří tady jsou se svojí písní, to má jako jednodušší v tom, že oni jsou prostě autentický v rámci svojí tvorby. Ale udělat to na písničce, která není tvoje, být uvěřitelná, to je ještě jako disciplína další. A proto ode mě máš jasnou desítku. Tomášku zdává 10 bodů, Miloš Skalka 10 bodů. Další poroci také dávají 10 bodů. 40 je tam napsána, je to první 40. Gratulujeme, Eliška Resková. S číslem 8 máte 40 bodů od Malé poroty. Jestli dobře počítám, 9, 10, 11, 12, poslední 4 soutěžící nás čekají v tomto finálovém klání a pak už 3 superfinalisté. Teď přijde devítka. Sympatický recepční z hotelu v Kroměříži řadí mezi své koníčky hlavně hudbu, cestování a poznávání nových věcí. Je z Divok, který bude reprezentovat Divoky a jmenuje se Zdeněk Zbránek. Dobrý večer. Zdeněk a Divoky a ještě představ doprovod. Doprovod je Barbora Zónová. Děkujeme. Moc děkuji. Už chodím světem tolik let, no znal jsem ženy roztomilé. Mýval perleť do manžet a býval jsem i bez košile. A jedl odložená filé a tak si myslím, svět je fér. Bůh zaplať za ty kratochvíle, ach tam te kose dá vede. Ach, tam te kose dá vede. Už chodím světem tolik let a přesto dál se divím síle, jež nutí včely dělat med a sněhy barví sněhobíle. Ten údiv věčně cítím v týle, jak z nebe namířený kvér. A říkám díky, to je milé, ach tam te kose dá veder. Ach tam te kose dá veder. Chodím světem tolik let a nemůžu nahmatat své brýle. Když hledám paklík cigaret, pták, který krouží nahodile, je ale vzdálen celé míle a já jsem svědkem jeho her. Jsou různé hry a různé cíle, ach tam te kose dá veder. Ach tam te kose dá veder.
Kde kdo mi říká, všudy byle, už dlouho jdu a střídám směr. A přesto je to jenom chvíle, ach tam té kose dáve der. Ach tam té kose dáve der. ZZ Zdeněk Zbránek Divoky reprezentoval velice dobře. Miloš Skalka bude hodnotit do mikrofonu. Já se ještě vrátím k té písničce předtím. Mě fascinuje, jak někdo po Martě Kubišové, což je heroina, dokáže tak úžasně naspívat Lampu Bobana Ondráčka a Pavla Vrby, že to je ta samá píseň, ale jinak zaspívaná a navíc velmi k uvěření. Tohle je ten samý případ. To je vlastně zásadní a jedna z posledních kantilen Petra Habky z lyrikálu Kudy kam, který se hrál v Pražské státní opeře. Ta nahrávka je známá třeba s Vojtou Dykem, dokonce i s Karlem Gottem, ale ty jsi to udělal úplně senzačně. Zase jinak je tolik věcí k vidění. Tante koze, Davider, jsem rád, že jsem tě viděl. Devítka. Miloš Skalka dává 9 bodů, Standa Hložek 9 bodů, Petr Malásek také 9 bodů, Tomáš Klus 9 bodů, takže 4x 9 je. Děkuji moc. 36. Zdeněk Zbránek, 9. No a představím soutěžícího s číslem 10. Je pozitivní, přátelský, má rád pořádek a organizaci práce. Soutěžíček Talent zabodoval už loni, možná si na něj vzpomenete vy, kteří jste tady s námi byli. Objevil se také ve finále, zkouší to znovu. Je mu 23 let, je z Valašských Příkaz a jmenuje se Radim Filgas. Krásný dobrý večer. Tou cestou, tím směrem, prý bych se dávno měl dát. Když sněží, jde to stěží, ale sněhy pak tají. Kus sněhy, čiž zanech, tyž slíbí a dají víc síly se prát. Na dně víc dávat, než brát. A i když se vleče a je schůdná jen v kleče, donučí přestat se zbytečně ptát, jestli se blížím k cíli, kolik zbývá víry, kam zvou svodidla, co pod mě mi lžou. Zda couvám zpátky a plítvám řádky, co řvou, že už mi doma neotevřou. Nebo jít s proudem, na lusknutí prstů se začít hned smát. Mít svůj chodník slávy a před sebou davy a přes kroucená záda být součástí stáda, ale zpívat a hrát, kocníky líbat a stát na křídlech všech slavíků a vlastně už ze zvyku přestat se zbytečně ptát, jestli se blížím k cíli, kolik zbývá víry, kam zvou svodidla, co pod mě milžou. Souvám zpátky a plítvám
řádky, co řvou, že už mi doma neotevřu. Jestli se blížím k cíli, kolik zbývá víry, kam zvou svodidla, co pod směny lžou. Zavsouvám zpátky a plítvám řádky, co řvou, že už mi doma neotevřou. Jestli se blížím k cíli, kolik zbývá víry, kam zvou, že už mi doma neotevřou. Děkuju vám moc krát. Radim Filgas. Děkuju. Radime, děkujeme, hodnotí Standa Hložek. Já jsem teď u toho, no. Radime, docela odvaha, když jsi věděl, že tady dneska je Tomáš. To je nádherná píseň, co jste s Krištofem udělali. No a zaspíval jsi to bezvadně. Nechceš tomu něco říct? Děkuju. Já bych to s tebou naspíval radši než s Richardem. Wow, no. To stačí. To stačí. Dobrý, dej mi to radši, dej mi to. Já přidávám bod normálně. Ne, zaspíval jsi to bezvadně, výborně. Já ti dávám 9. Děkuju. 9, Petr Malásek 8, to je 17 a 9. 17 a 17 je 34 bodů. Gratulujeme. Přijde soutěžící číslo 11, absolventka populárního zpěvu na Pražské konzervatoři, studuje pop music na Middle Essex University v Londýně, ovládá kytaru, klavír, housle, věnuje se skladbě a herectví, je tady vedle mě a jmenuje se Magdalena Moudrá. Magdaleně je 22, přijela z Prahy a teď už se všechno připravuje na to, aby mohla zahrát. Podívej se, teda zkusí, jestli ti funguje. Ty jsme totiž zjistili, že se po půl hodině vypíná, víš. Ale funguje, je to dobrý. Tak hezký večer. Skládám slova, snažím se v nich najít klid. Zkouším to stále zas a znova, toužím se stát autorem knih. Nadpis ten stále jasný není, nad tím musím bádat déle, kam asi povede to moje snění. Snad mám to přečíst celé, slova jsou jako listy stromů, padá jich čím dál víc, stále se myšlenkami vracím domů, těm dobrým chci vyjít vstříc. Dneska často lidé nepřemýšlí, co může jedno slovo znamenat, ač může zahřát jako oheň svící, naopak může i zraňovat. Někdy si říkám, přece stačí málo, naslouchat více okolnímu světu,
vidíš, že to za to stálo. Vždyť stačí říct jen jednu hezkou větu. Mám tě ráda, vážím si tě, chci tu vždy pro tebe být. Je to radost u sebe mít tě, můžeš se ozvat, kdy budeš chtít. Slovo znamenat, ač může zahřát jako oheň svící, naopak může i zraňovat. Magdalena Moudrá. Petr Malásek bude hodnotit, teď mi napadlo, že nám Magdalena odešla od mikrofonu, tak nám nemůže ani říct. Je to tvoje vlastní skladba, jak jenom kývni. Je to tvoje vlastní skladba. Děkujeme. Já k ní moc gratuluju, mě už to tady Miloš prozradil. Gratuluju k tomu textu, ten se mi strašně líbil a vůbec gratuluju k tomu, že jste si sedla ke klavíru a sama se doprovodila, protože to už vyžaduje notnou dávku schopností a odvahy. Takže za mě 9 bodů. 9 bodů Petr Malásek, Tomáš Klus. Dává 10, to je dohromady 37, protože máme 3 devítky a 1 desítku. Magdalena Moudrá. Možná ji uvidíme v superfinále a uslyšíme. Ale uvidíme. Před námi je přeci jenom ještě poslední finalista, vystudovaný strojař, rád hraje na kytaru, zpívá, čte knížky o biznisu a osobním rozvoji a baví ho také cestování. Jako své povolání tady uvádí řidič a burgrař. Tomáš Karlík. Dobrý, zdravím vás všechny. Vás je tu tolik, ty brďo, to jsem ani nevěděl. Tak budu hrát svůj vlastní píseň, se kterou mi pomáhal Petr Komeska, kterému chci tímto i poděkovat. A je to písnička, která se jmenuje Nedej se. A je to moje první písnička, co byla. A takže tak, doufám, že se bude líbit. Pojď postavíme loď, anebo jenom vor. Poplujeme tam, kde není vidět za obzor. Vysoko v oblacích, na moři, na břehu. Chtěli jsme začít psát začátek příběhu. Sirény zpívaly o tomhle bláznoství, kde kdo záviděl nám přístav na kotvi. Nedej se, nedej se, nic to není. Až jednou přijdou, tak se to změní. Říkám, nedej se, já se nedám. Jen pravdu v tobě zbytečně hledám. Nedej se, nebo tě zlomí vzpomínky na nás. My dva jsme omyl, říkám, nedej se, já se nedám. Z poslední rány těžko se zvedám. Ztratil si náš kurz a v mlze zabloudil. Měli jsme stejný směr, ale přitom jinej cíl. Občas je bouře, občas je temno. Máš světlé chvíle, ale ne se mnou. Vidíš jen to, co tvé oči chtějí. Vidíš ty mé, ale myslíš na ty její.
nedej se, nic to není. Až jednou přijdou, tak se to změní. Říkám, nedej se, já se nedám. Jen pravdu v tobě zbytečně hledám. Nedej se, nebo tě zlomí. Vzpomínky na nás, my dva jsme omyl. Říkám, nedej se, já se nedám. Z poslední rány těžko se zvedám. Podívej pod nohy, teče nám do lodi, za dlouho nestačí, rány ty uškodí, ke dnu se potápí, sliby naivní, pachuť sladkých slov, prosím vyplivni, nedej se, nic to není, až jednou přijdou, tak se to změní, říkám, nedej se, já se nedám, jen pravdu v tobě zbytečně hledám, nedej se, nebo tě zlomí. Vzpomínky na nás, my dva jsme omyl, říkám, nedej se, já se nedám. Z poslední rány těžko se zvedám. Díky moc. Tomáš Karlík, 20 let, Hodonín, číslo 12, vyšlo to na Tomáše Kluse. Takže... Já bych rád pogratuloval Luďkovi Malárovi, jo, šéfovi tady toho podniku. Prezidentovi. Prezidentovi, panu prezidentovi. O, děkujeme. Protože se, já mám pocit totiž, že nejsem jako na hudební soutěži, ale že jsem na festiáku prostě. Protože tady dneska se prostě, tady už jsou hotoví lidi. Tady už jsou lidi, kteří už mají jako vystupovat. To u tebe mi chyběla jediná věc, a to je kapela. A viděl jsem tam tři vokalistky, hodně pěkný třeba, taky. Může no, být, s tím souhlasím. Je to takový skočný, měli by být tři. A jelikož je to festival, tak já tady dneska čepuju desítky, mně se to moc líbilo. Tomáš dává desítku, Miloš Skalka dává desítku. Je to opravdu Czech talent, jo? Tak, díky moc. Čtyři desítky máme, to ani nemusím říkat postupně. Takže druhá čtyřicítka. My máme za sebou... Všech 12 soutěžících, teď necháme vydechnout poroty, vše se spočítá. Miloš Skalka potom, až tady necháme takhle předstoupit před nás všech těch 12 finalistů, nám řekne, kteří tři postupují do toho superfinále. Asi to bylo hodně těžké pro porotce a my uslyšíme tři superfinalisty. Jednodušší je to v tom, že mají jisté, že skončí nejhůře na třetím místě. Teď se tady, jak vidíte, připravuje další vystoupení. Je tady chlapík, který sebou přivezl kapelu, je ze Znojma, píše písničky o životě a jmenuje se Luděk Minka. Dobrý večer, zdravíme vás a jdeme na to. Takže první song, Holka z východu. Ta holka z východu dala do pochodu moje erotogenní zóny. Cítím to ze zhora, cítím to od spodu, ve mně na poplach bijou ty zvony. Tváří se tajemně, až je to dojemné, já na mladý holky mám sklony. Děsi mi hučí, v hlavě mi zvoní, zamilovanej jsem do ní. Tváří se netečně, beru to statečně, když ona tak krásně voní. Jak to mám dát, já stojím o ní, mám snad přicválat na bílým koni. Jo, je to tak, mozek mi cvak, já jsem za boha si zalúbil do ní. Třeba to přijde, třeba jí zlomím, třeba dnes večer na ní se skloním. Už je to tak a je to fakt, holku z východu mám asi rád. Třeba to přijde, třeba jí zlomím, třeba dnes večer na ní se skloním. Už je to tak a je to fakt, holku z východu mám asi rád. Třeba to přijde, třeba jí zlomím, třeba dnes večer na ní se skloním. Už je to tak a je to fakt,
holku z východu mám asi rád. Má jiskru v oku, ty křivky boků, svou září slunce zacvoní. Jsem šťastný chlap, až půjdu spát, bude zdát se mi zas jenom o ní. Jsem šťastný chlap, až půjdu spát, bude zdát se mi zas jenom o ní. Třeba to přijde, třeba ji zlomím, třeba dnes večer na ní se skloním. Už je to tak a je to fakt, holku z východu mám asi rád. Už je to tak a je to fakt, holku z východu mám asi rád. Už je to tak a je to fakt, holku z východu mám asi rád. Už je to tak a je to fakt, holku z východu mám asi rád. Děkujeme moc, takže ta byla ze života, jak už to chodí, jak jste slyšeli, po pěkném party, byla holka z Košic, šup, u kafe ráno vznikla tahle píseň, ale to byla holka z Košic, ale tady jsem viděl, teda jsou taky moc krásné holky, i v Česku, jsou všude, takže je to úžasný. Takže další písnička bude trošku vážnější, tak nějak jsem se připravil na tu cestu, která nás čeká jednou všechny, a jmenuje se to, natáčíme teda, Luďka Malára zrovna na CDčku a baví mě, je to moje srdcovka, jmenuje se Rozhovor s andělem. Anděli můj, anděli, už se zase rouhá. Anděli můj, anděli, přesto k nebi stoupám. Máš mě rád, nebo chceš si hrát jenom tak s mojí duší pouhou? Jsi můj anděl, nebo kat, snad máš jen chvíli dlouhou. Trápení mé, trápení snad, vyslyšel můj anděl. Nevím, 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 proč bránu do nebe mi zavřel. Anděli můj, anděli, příteli jediný, víš, jak těžký je tu žít a být bez viny. Stojím na nohou, která je černá, která bílá, s tím lidi nic nezmohou. Přestože mé srdce churaví a chřadne, vím, že jít přímo do nebe není vůbec snadné. Já vím, že uslyším zdáli ten tvůj něžný hlas. Já vím, že řekneš pojď a vítej mezi nás. Já vím, že uslyším zdáli ten tvůj něžný hlas. Já vím, že řekneš pojď a vítej mezi nás. Řekneš pojď a vítej mezi nás. Já vím, že uslyším zdáli ten tvůj něžný hlas. Já vím, že řekneš pojď a vítej.
Děkujeme. Děkuji moc. Díky. Nashledanou. Luděk Minka, druhý dnešní host. Počkáme, až se to tady trošičku uvolní. Teď mám takovou zprávu o těch, kteří nám tady hrají na tento nástroj. Jestli by šel trošku přidat do odposlechu, protože kdyby se ti superfinalisté měli takhle doprovázet, tak by chtěli trošičku víc. Já teď pozvu všechny finalisty sem k nám na pódium. Prosím, pojďte. Pojďte všichni. Pokyn byl dvojitý dokonce. Tak. Pojď až ke mně takhle, ať se sem vejdeme. Výborně, děkuji. Malá porota vstává, vítá všechny ty, kteří se nám představili u mikrofonů. Já pozvu předsedu poroty Miloše Skalku, aby nám oznámil, kteří z těch tří, kteří tady teď stojí, se dostávají do superfinále. Napětí stoupá, pan doktor přichází. Miloši, dobrý večer. Dobrý večer, ještě jednou. Tak tedy tři superfinalisté a řeknu vám dokonce i počet bodů, kterými se do toho superfinále dostali. Dívka, která zpívala vlastní skladbu, doprovázala se na piano, získala 115 bodů a jmenuje se Magdalena Moudrá. Magdalena Moudrá postupuje do superfinále, což v té společnosti, která tady dneska večer je fantastické, ale pro všechny je to veliký úspěch. Tak kdo dál? Tak to je první superfinalistka. Druhým superfinalistou, to už víte, že to je pán, je muž, který získal 127 bodů, zpíval svou vlastní písničku, doprovázel se na kytaru a jmenuje se Tomáš Karlík. Tomáš Karlík také postupuje. No a teď to napětí ještě stoupne. Vidíš, Tomáš, jak je občas dobrý se nevzdat, takže nevzdej se. A třetí superfinalistkou, čímž naznačuji, že jde o dívku, zpívala jako jediná z těch superfinalistů píseň převzatou, čili cover verzi, jak se říká, zpívala ji senzačně, vyspívala si 136 bodů, ta písnička se jmenuje Lampa a interpretka je Eliška Resková. Magdalena Moudrá, Tomáš Karlík a Eliška Resková jsou v superfinále. Já bych teď, mám tady takové obálky, ještě předtím, že tady můžete zůstat s námi, malou chvilku dostanete ještě takové diplomy na památku a dostanete ještě něco dobrého, já to dám pryč takhle tady, to teď nebude potřeba chvíli. Mám tady tři obálky, tam je jednička, dvojka a trojka, vy si vylosujete, v jakém pořadí vystoupíte v superfinále, je jasný, že jednička bude první. Teda myslím tím, jako zpívat bude první. Aby to nepadlo, že si kupujete první místo touto obálkou. Tak je to jasné. Tak počkejte, já se tohle seřadím. Mezitím tady dostáváte na památku ty diplomy, o kterých jsem hovořil. Takže kdo je jednička? Jednička je Tomáš, výborně. Kdo je dvojka? Dvojka je Eliška a trojka je Magdalena Moudrá. Takže Tomáši, ty už tady máš židli, dojde si pro kytaru, jinak ostatní dostávají, jak vidíte, takový diplom na památku, můžete ho klidně ukázat takhle do publika, máme kameru, takže to bude vidět, jak to vypadá. Dostávají i takovouhle krásnou tašku od reklamního partnera, výrobce, musím říct, velice chutného pečiva slaného od firmy West, mě to chutná velice. Vás odvolávám, ale byli jste fantastičtí, těším se na vás na večírku. Bohužel jste se nedostali do superfinále, nedá se nic dělat. Ale takhle to chodí. Magdalena Moudrá a Eliška Resková odcházejí do zákulisí. Sám jsem zvědav, čím nás všichni ti tři, kteří se dostali, já se to tedy musím trošičku poskládat, abych to potom nepoplet, uvidíme, čím nás chtějí překvapit v tom superfinále. Každý z nich má opět jednu možnost zaujmout obě dvě poroty. Je to stejné jako v té základní finálové soutěži. Velká porota, hodnotí tajně.
veřejně bude hodnotit Malá porota. Vynecháme pana doktora Miloše Skalku v tomto hodnocení, protože ten tady má práci jako předseda, takže budete hodnotit jenom vy tři pánové, jako první potom Standa Hložek, na kterého právě vyšel Tomáš Karlík. Tomáši, co budeš zpívat? Budu zpívat polo převzatou a polo v podstatě jak kdyby svoji, protože polo, jo. Vzal jsem si jak kdyby hudbu ze songu Chrise Izáka Wicked Game. Ano. A tu jsem pouze přetextoval do češtiny, abych ji tady mohl zahrát. Takže taková hezčí cover verze. Tu mám rád, pojď na to. Dobře, díky moc. Svět byl v troskách, přijdej za mnou jednou ty. Ty ženy v maskách snaží se zapůsobit. Nesnil jsem, že potkám takovou jako si ty. Nesnil jsem, že ztratím takovou jako si ty. Ne, já nevěřím na lásku. Ne, já nevěřím na lásku s tebou. S tebou. Tuhle hru už nechci hrát, bílou vlajku nechám vlád. Až se ráno rozední, ty nejsi ta, co se mnou spí. Proč mě nutíš jen dál zní, ty zaští studny lásky pí. Až se ráno rozední, ty nejsi ta, co se mnou spí. Ne, já nevěřím na lásku. Ne, já nevěřím na lásku s tebou. S tebou. Svět byl v troskách, vždy jsem to chtěl pochopit. Ty ženy v maskách snaží se zapůsobit. Nesnil jsem, že potkám takovou jako si ty. Nesnil jsem, že ztratím takovou jako si ty. Ne, já nevěřím na lásku. Ne, já nevěřím na lásku s tebou. Díky moc. Tomáš Karlík, Hodonín. Kam odcházíš, Tomáši? Nikam, počkám tady, jo, samozřejmě. Vypadalo to, že letíš, člověče, pryč. Tomáš Karlík nám ukázal všechno, co umí v obou dvou těch skladbách, které jsme tady slyšeli. Standa Hložek hodnotí do mikrofonu. No, já jsem rád, že jsme vybrali jako porota velice dobře do toho superfinále Tomáše. I když tato píseň vlastně pochází z Ameriky, tak je tam ten americko-horonínský takový ten šmak, dalo by se říct. A navíc mně se strašně líbilo, jak jdeš po textu, jak zpíváš s citem ta slova, která k nám hovoříš. Mně se to moc líbilo, tak máš ode mě 10. Standa Hložek 10 bodů. Miloš Skalka 9, to je 19. Petr Malásek 9, to je 28. A 9 je 37 bodů.
37 bodů dostal první superfinalista Tomáš Karlík z Hodonína a pozveme Elišku Reskovou. Eliška Resková už je tady s těmi svými spoluhráči v podstatě jako doma. Eliška Resková, druhá superfinalistka. Petr Malásek bude hodnotit. Si říkám, jaký mám strašný štěstí, jak jsem si dobře sednul, že na mě vyšla za prvé skvělá zpěvačka, za druhý nádherná písnička, která má asi milion verzí a Eliška ji zaspívala po milion první, úplně autenticky. Takže mě nezbývá, než Elišce Joplin Reskové dát 10 bodů. 10. Takže 40 bodů od Malé poroty.
To jsem sám zvědav, jak tohle dopadne. Já jsem si teď uvědomil, že jsem vám zapomněl říct jednu důležitou věc. Ten, který zvítězí, nebo ta, která zvítězí, samozřejmě nebudu předjímat, tak bude mít právo nasadit písničku do nové hitparády Českého rozhlasu, která se bude vysílat na Českém rozhlase dvojka každou neděli v 17 hodin. A bude to vlastně úplně poprvé, co se tohleto stane, že vítěz, který vyhraje, nebo vítězka, která vyhraje Czech Talent 2017, bude moct jednu z těch dvou písní, které tady zaznívají, nasadit do té hitparády. Tak to je, myslím, že docela pěkná cena a možná jí vyhraje tuhletu cenu Magdalena Moudrá. Tak ještě jednou hezký večer. Tahle písnička je o tom, jak se lidi často schovávají za něco, co nejsou. A napadlo mě to přirovnat k porovnání hlemíždě se slimákem. Člověk někdy neví, co si myslet má, jak okolí se jeví, tím se často zabývá. A já stále ptám se, proč řešíme to jen, když každý stejný zdá se, jen má rozdílný sen. Jsem jak šnek bez ulity, tak kde hlavu složit mám, daleko od reality, ve spánku se ubírám. Slimáka nikdo nepustí si na zahradu zemitou, proto stále ženeme se za tou svojí ulitou. Oh. Proč lidi jen se chtějí do svých ulic schovávat, když venku ptáci pějí, není proč se obávat, otevřít se světu a být tím, kým jsme odmala. Snad máma ještě je tu, nebo už se taky schovala. Kolem chodí spousty šneků, slimáků však jenom pár. Tak to bylo věky věku, snad se z toho zvyk už stál. Jsem jak šnek bez ulity, tak kde hlavu složit mám, daleko od reality, ve spánku se ubírám. Slimáka nikdo nepustí si na zahradu zemitou, proto stále ženeme se za tou svojí ulitou. Magdalena Moudrá, třetí superfinalistka a poslední hodnocení, Tomáš Klus. No, máš takovou zvláštní moc, bych to asi nazval, že když preluduješ, tak mám pocit, že mě to přenese na takový jako idylický, na takový idylický místo. Teď jsem si třeba představil louku, jo. A tam jsem si tak jako hověl a přemýšlel jsem, a ani mi nevadili, ačkoliv jinak mi vadí třeba ty šneci a slimáci, jak se, hele, není to příjemný. Ještě bez ulity navíc některý. Jo. To je, myslím, jako dar, jo, že umíš vlastně vzít lidi někam prostřednictvím té písně, protože píseň je rituál, to je jako na tom to nejhezčí. Jo. A s tím pracuji, to je krásný, mě ctí, že jsem to mohl slyšet a děkuji ti za to, je to totiž velmi citlivé. A to já mám rád. Já mám rád citlivý lidi, protože citliví lidi potom dokážou roznášet lásku po světě, víš? A já jsem fanoušek lásky, takže děkuju za spolupráci. A body? Ještě mikrofon. 3x9. 4x9. 36 bodů. Děkuju moc. Gratulujeme. No a pánové, vaše práce tady teď
na pódiu skončila, přesně tak, takže vás odešlu, jen Tomáš zůstává, protože bude zpívat. Teď je ta chvíle, Tomáši, takže připravit se, nevím, jestli musíš do zákulisí si mikrofon, asi nebudeš potřebovat tento, dáme jiný. Takže dámy a pánové, vyprovodíme malou porotu z pódia. Mají za sebou svou práci, která byla nesmírně důležitá pro nás, pro všechny. A zaspívá vítěz z roku 2007, navíc kluk, který měl nedávno narozeniny, takže všechno nejlepší. Tomáš Klus. Dobrý večer, dámy a pánové. Vítejte zde v kongresovém centru přímého přenosu. A přivítejte pana Jana Jelena. Toto je pan Jan Jelen, který je velice dobrý. A po mé levici, vlastně po vaší pravici, je perla našeho souboru, pan Jiří Kučerovský. To je taková reklama na lidství vlastně. Když tady tak stojíme, Tomáši, mám pocit, že je to tak dávno a přitom včera, jako by to bylo dnes. No, Jirko, přesně tak. Takže... Já nevím, kolik máme času, jo, ale opravdu to je, je to 10 let a to stojí už zase. Jo, já jsem se narodil 15. května 1986 v Třinci. Máš prsátko, Jirko, prosím. Máme prsátko. No a tam jsem se vlastně narodil díky mamky, respektive předtím v takové spolupráci s mým taťkou. A vlastně odrodila to mamka. Pak taťka nás jako vezl z té nemocnice. Potom jsme byli doma nějakou dobu, protože jsem byl ještě malej na to, že to nemůžete moc chodit ven. Jednak neumíte moc chodit a za druhý prostě... Já jsem z Třince, tam je hodně továren, takže tam se i blbě dýchá ještě. No, muzika mě provázela celým životem. To bylo už od útlého dětství mého života. Já jsem se totiž, jak jsem byl dítě, jak jsem byl malý ještě, takže jsem to tak nevnímal, až postupem času, když jsem rostl, tak jsem to začal vnímat, přátelé. Ach, ach, jak je to dojemné. 3653 dní. A jak vás tak vidím, ten dnešní je poslední. Jsem nastartoval kariéru, teď si to poseru. Po profesionálních výkonech, co tu předvedli kolegové před náma. Teď já tu s váma, nevím co říct, měl jsem původně zpívat nacvičenou písničku. Dík, že jsi to naznačil teď, milý Jiříčku, ale já ještě nekončím. Tož jsem se tak rozjel, tak co bych ještě něco nepovyprávěl. Prý máme spoustu času, tak lepší, než se valet v trávě. Posedíme tady v tom sále. Luďku nebreč, já sám už mám na malé. Jak jsme spolu natáčeli naši první desku. Všechno jsem to dělal díky tomuto potlesku. Teď už si kupuju své CDčka v Tesku. A je to krásný život. Promiňte, že jsem začal tímto způsobem, ale vybídli jste mě k tomu a tak to takhle vypadlo. Nezlobte se. No pokyny. Tak se mějte pěkně a my už díky, půjdem. Díky. Musím upřímně s rukou na srdce říct, že prakticky nikdy v životě jsme nespívali lepšímu publiku, než jste vy. Tady u vás v Hradišti. Tady u vás v Hradišti. Vždycky k vám rádi přijedeme. Můj bratranec byl z Uher, takže se lecos ještě
Prosím vás, samozřejmě není vůbec problém dát najevo svou nespokojenost. To patří k projevům lidské svobody a rasy. A nespokojenosti. A nespokojenosti, takže pokud by už vás to nudilo, já jsem se tak rozkecal, jo. Díky moc, díky. My vám zahrajeme nejdřív písničku, kterou bych chtěl právě věnovat Luďkovi, protože u něj jsme ji nahráli. Je to taková stará, ale dobrá věc. Protože Luděk byl vlastně takový můj starter. Není to teda o nás. Až rozpustím dým a k tomu skončí další den, tak půjdem oba domů za tím svým chvězdím. Jsem kolem jdoucím zdavu součást osudu a budu tebou znovu oslněn. Až rozpustíš si vlasy, zítřek bude tmou asi. Jednou je budu česat já, jsem plný krásy. Otevřu okno, aby všechno bylo blíž tady. Vždyť víš, zatím mi nikdo nevěří, mý vzdušný zámky u dveří, jen ty jsi na oko smutná. A co mám dělat, když jsme tři, ty jsi ta, co s láskou nešetří, ty jsi ta na oko smutná. Vína do hasína a ty jsi zas taky ne. Jsi moje, vím to jenom já. Jsi srdce vrah mých snění, na stěnách fotky mění. Slzy vrah. Za tím mi nikdo nevěří, mý vzdušný zámky u dveří. Jen ty jsi na oko smutná. A co mám dělat, když jsme tři, ty jsi ta, co s láskou nešetří, ty jsi ta na oko smutná. Jsme dva různý světy, dvě míjející se planety. Jsme dvě kosmický lode, starý fráze v křoví, povíd je on, tvůj přítel, plyšový seladon. Za ty mi nikdo nevěří, mý zvyšný zámky u dveří, jen ty jsi na oko smutná. A co mám dělat, když jsme tři, ty jsi ta, co s láskou nešetří, ty jsi ta na oko smutná. Děkujeme. Děkujeme vás. Děkujeme. Děkujeme moc. Díky. Děláte skvělou práci. Ano, Tomáš, jeden divák odchází, budeš se muset přesto nějak překlenout. Asi ta píseň nebyla zase tak dobrá. Proč? No, proč, nevím, tak proč? Řekněte mě jméno třeba a důvod. Ne. Odešla. Odešla, no. Ona odešla. Není tu. Host, tak někdy, kolikrát taky mě odešla a hrál jsem dál. Hrál si, tak my budeme hrát dál, my vám, ona snad přijde. My vám zahrajeme písničku, která je, vyjdete taky?
Prosím vás, ještě někdo potřebuje odejít? To budou depresivní písničky po dnešku jenom. Super. My vám zahrajeme písničku. Ještě jednu aspoň, dovolte. To písnička, no, vy aspoň přijdete. Dobrý den, jsme moc rádi, že jste přišli. Luďku, proč ty? Ty? Bodná rána přímo do mých zad. To je konec, to je konec. Tady další zase, teď už se to je jak lavina. Milí mladí příteli, mezi náma mohlo být tak krásné přátelství. No. Nyní pouze zášťanená. Kam jdeš? Chtěli jsme... No. Chtěli jsme vám zahrát původně písničku. Ale teď tady budeme hodinu jenom stát. To určitě... A nikdo z vás se nezvedne. To určitě nikdo neodejde, Tomáši. Promiňte. Zahrajeme vám písničku, která je o tom... No, choďte tam a zpátky, to je daleko nejlepší nápad. Vy jste lepší, vy nikam nechodíte. Tahle strana je úplně roztěkaná, nekoncentrovaná na ten výkon. Teď přišel někdo zase. Tady běž, tady jsou předběhlíci. Že se ti lidé nerozmyslí, kde chtějí vlastně být, no, že? No, to je se vším takhle. Mě úplně slabo. A úplně buší srdce. No. My vám zahrajeme písničku, která je o tom... Se mě šimrá alergie, jak se tak šourám, ale je mi fajn, dobře se tu žije v mé rozkvétající zemi. Tak trochu slzím a pokašlávám, jak mi do očí padá pil z květů. Nevěřím, že těm poplašným zprávám, mě prostě a dobře je teď tu. Pletence milenců v čerstvé trávě a křik dětí z pískoviště. Já věřím nejvíc své vlastní hlavě, mé tělo je mé útočiště. Tak mi doktoři pouštějí žilou, to aby infekce nezpůsobila, že bych snad nakazil taky svou milou. Zemi, co v skutku je čila, povysná jarní apatie a dlouhé fronty před apatikou. Já a ty kouříme u slávy dál, pak po nám řeší elektrikou. Kousek odtud je galerie, právě ho znám a za litr rumu uvidíš obrazy mistrů z Itálie a právě ho zlitého jak pumu. Rád se kochám a rád jsem kochán, koho chleba jíš, toho píseň zpívej. Já zpívám tomu, koho zrovna potkám, dělám všechno proto, abych zůstal živej. Páč mi doktor si dál pouštěj žilou, infekce ve mně však už pokročila, co nejde rozumem, musí jít silou. Kam pak se mrška skryla, zápisy vzdyšených dialogů, citáty velkých mužů i žen, kouřové signály úst demagogů. Zde domov můj má rozkvetlá zem, oteklá tvář, stupenka do legí, síny tlouštíku na štíhlých řivkách cest, partizán napaden letargií, bezlstná vítězství slibů a gest. Na základní škole TG Masaryka naříká poslední učitel dějepisu, studených studentů se výklad nedotýká, budoucnost národa krapet mimo mísu. Tak mi doktoři pustili žilou, infekce ve mně však už zvítězila, tak opustím taky svou milou, se mi čas zabudla, že mala kryla. Děkujeme vás. Děkujeme. Děkujeme moc. Děkujeme, že jste nás tolerovali. Užijte si napínavé chvíle. Děkujeme. Já bych ještě tleskal.
večer, dámy a pánové, díky, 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 jste skvělí, díky. Tak to bylo takové malé poděkování. Díky. Ano. Takhle dlouho už nám nikdo nestal. Děkujeme moc, že můžeme zahrát ještě jednu písničku, je to pro nás velice důležitý. Protože ještě nefunguje vířivka spodu a ještě nemůžeme blbnout. A je to písnička, jsem napsal já. Píšu písničky sám. Doma. Teď už méně doma, my tam máme hodně lidí teď. Takže píšu spíš venku, nebo u kámošů a tak. A takže jsem rád, že můžeme takhle jezdit právě s Jirkou i po těch koncertech a hrát ty písničky pak lidičkám, dušičkám a prdelkám. Mám z toho velkou radost, dochází k takovému sdílení mezilidskému. Máte úplně rozpálený karmy, to cítím. Vůbec nevím, jako... Já jsem původem ezoerotik, jo, takže já hodně se umím napojovat skrze vlastně čakry až... Máte trojku úplně teda zrezlo. Prosím, nemůžete to vydržet. Tak pojďte, já vás napravím. No, to je hodně trojka špatná, to je hodně tekutin v těle. Jo, odvodňujte. Suchary hodně jste a... Scházejte se s lidma, co nemáš smysl pro humor. Takže to tady vlastně nemáte co dělat, to, že tady je to... dobrý, tak jsme rozjetý a jede to mejdán, prostě festiák lidi, talentovaný, mladý, pak my starý už hodně. Jirkovi je 40 skoro, jo, a kdyby žil trošku zdravější způsob života, mohlo mu už být 50. Ale on ne, on je rocker. Dobře, o písničce už jsme mluvili, o mě. Teď taky. Už snad jenom tu písničku zahrát. Ano, vlastně. Ano, my vám zahráme písničku, je to písnička, která se jmenuje jako Moje žena a napsal jsem ji vlastně, když jsme se dali dohromady a já jsem zjistil, že chci zachránit svět. Pak jsem zjistil, že to není úplně tak snadný, ale napsal jsem o tom aspoň písničku. Oho, yeah. Jsou nacítěný. No ale když mě budete takto rozpilovat, začneme hovorit po slovensky a to je úplně hotové. Marajcuje toto, ale nie, že ideme do kontaktov a zdržujem, lebo... No, na vás jsme čekali teraz. Som Peter Žalka a zdržujem tady pre vás. Je zřejmé, že škodí házet svinstva do vody z lodí, že z toho hynou celá hejna, že přitom trpí. Je věc zřejmá taky, že komín, co čoudí, škodí dýchacím cestám. Na smrad jednoho města zemřou tři lidi ze sta. Zbytek tam bude stát a ze soucitu kliknou I like it. Žijeme kult gesta, na místo hlav jen zvedneme vlajky. Je zřejmé, že mír má bez vojáků běsí, tak schoval se kdesi do polí zmin. Za zmínku stojí, že bojí se kdekdo, ale věří moc málo a ví ještě míň, že o pomoc volá to rozbité srdce. Jemu jsme sami ucpali vstát, tak uchop svůj život, máš k tomu dvě ruce a jak se chceš mít, se rozhodni sám. La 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 la. La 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 la
mám být jeho součástí. Já nevěřím, že Bůh není, cítím se sám být jeho součástí. Já nejsem sám. Cítím se sám být jeho součástí. Já nevěřím, že Bůh není. Cítím se sám být jeho součástí. Já nejsem sám. Není, cítím se sám být jeho součástí. Děkujeme vám. Děkujeme. Děkujeme. Moc si toho vážíme. Díky. Kluci, děkujeme. Děkujeme za krásný zážitek. Děkujeme. Děkujeme. To byla legrace, to předtím. Já jsem jinak normální a tohle je opravdu čaj. Dovidíňa. Uklidíme kytary. Já tady dám stranou i tu židli. Dokonce dám stranou i tady ten stojan, protože budeme vyhlašovat výsledky. Nebojte se, on bude potřeba, protože ještě uslyšíme toho, kdo vyhraje. Toho uslyšíme ještě jednou. Já bych byl rád, kdyby jste ještě jednou přivítali pana doktora Miloše Skalku. Ten teď přichází se skutečně důležitými údaji. My víme, že jsme viděli tři superfinalisty a tak je jasné, že jsme je jenom ne my, ale poroty seřadili do nějakého pořadí. Takže nejprve vyhlásíme třetí místo. Jsem rád, že nemusím říkat, právě jsem se vrátil z Hradu. Právě jsem se vrátil ze zasedání poroty, kde se sčítali všechna ta čísla. Tak tedy, třetí místo, 80 bodů od odborné poroty, 36 bodů od malé poroty, celkem 116 bodů, třetí místo, Magdalena Moudrá. Magdalena Moudrá, 22 let Praha, je to krásné místo, kde teď stojíš, zůstaň tam, protože přijdou za tebou ti, kteří ti předají ceny. Šek na 3000 korun Daniel Hádl nese. Jana Rolincová nese diplom. A ještě tam máme kytičku a dárky od společnosti Tesco. Já myslím, že Dane, můžeš tam zůstat na fotografii. Pojď taky, pojďte. Postavte se vedle Magdalény. Máme čas, nikam nespěcháme, je teprve 21 hodin a 16 minut. Gratulujeme ke třetímu místu. Poroci odcházejí, Magdaléna zůstává, posune se směrem k nám trošičku, k té židli. Tak já si tady takhle seřadím papírky, tak abych tom neměl zmatek a předávám zase mikrofon. Já trochu odskočím, teď se hraje to druhé semifinále, Švédsko-Finsko, uvidíme, jak to dopadne. To odpolední, jestli jste se koukali, vypadalo to děsivě. Rusové vedli 2-0 a Kanada pak si řekla, přece ty Rusy nemůžeme nechat vyhrát. Kanada vyhrála 4-2. Takže. To bude pan Zeman smutný. To bude pan Zeman dokonce velmi smutný. Tak. To bude blbej večer. Druhé místo, celkem 118 bodů, 81 bodů od velké poroty, 37 od malé poroty. Druhé místo Tomáš Karlík. Tomáš Karlík, 20 let Hodonín, druhé místo. Standa Hložek nese diplom. Dana Morávková přináší šek na 5000 korun. A k tomu samozřejmě také dárky od společnosti Tescoma a kytička pro stříbrného medailistu, i takhle by se to dal říct. Pojďte se taky s Tomášem vyfotit, pojďte k němu.
Pojďte k němu. Fotografové jsou dole, vy je nevidíte, my ano, tady ze strany. A Tomáši, ty pojď tady k Magdaléně. Tak a teď už je tady to nejdůležitější vítěz 22. ročníku festivalu Czech Talent Zlín 2017. 98 bodů od Velké poroty, 40 bodů od poroty Malé, celkem 138 bodů. Eliška Resková! Vítězství, Eliška Resková, 18 let, Praha, studuje gymnázium a chystá se na přijímačky na konzervatoř. Budeme jí držet palce, ať se tam dostane, ať ta její kariéra teď jde jenom nahoru. Luděk Malár předal šek na 10 000 korun, diplom předává Petr Malásek, jsou tam také ty dárky od Teskomy, je tam kytička a pan Miloš Skalka jako předseda poroty gratuluje. Tak, teď ale můžete si klidně ještě povídat, protože já teď vlastně mám tady takový trošičku malý problém, protože Eliška by měla zaspívat. Eliško, můžeš si vybrat jednu z těch dvou písní, kterou chceš zaspívat na závěr, protože tvou písničkou bude končit celý ten gala večer. Takže Tomáš Karlík odchází jako stříbrný medailista, Magdaléna Moudrá odchází jako bronzová medailistka, zůstává tady zlato, odlož si... Ale kde máš muzikanty? Povoláme je. Máme čas. Můžeme povolat spolupracovníky vítězky? Můžeme povolat spolupracovníky vítězky? Já vím, že s tím nepočítali, ale budou tady ještě hrát. Bude jedna písnička na závěr, protože je dobré, když se skončí vítěznou skladbou. Je to skladba, kterou si vítězka vybere z těch dvou. Liško, už můžeš k mikrofonu? Můžeš nám i prozradit, která to bude? Vy se zatím připravte. Můžu do tohohle mikrofonu? Můžeš, samozřejmě. No tak jako, který jsi měla předtím? Já to jsem měla jedničku a teď se slyším, tak asi dobrý. Takže to bude asi dobrý. Tak děkuju. Já bych jenom ještě chtěla říci, že bych chtěla moc poděkovat svému tatínkovi, který tu je a který tu s námi celý den byl a který nás sem odvezl. A tak, takže mu hrozně moc děkuju. To jsem jenom chtěla rychle říct a děkuju ti. Eliško, vyber si. Vyber si, já to neprozradím. Ale rozloučím se s vámi, protože skutečně tou písničkou skončíme. Popřeji vám krásný zbytek noci. Viděli jsme fantastickou soutěž. Všude to vyprávějte, ať ten další ročník, kdy vybereme už 25. vítěze. Je to tak? Protože bude 23. ročník, ale v prvním ročníku byly tři vítězové, skupina Petr Bende, skupinu si nemůžu vzpomenout, Petr Bende a Daša, takže byly tři, takže příští rok bude 25. vítěz, což je fantastický. Takže ať příští rok máme zase nabito, ať je plno, ať se o Czech Talentu mluví, sami jste slyšeli, že ty výkony dneska byly fantastický. Eliško, my jsme moc rádi, že jsi vyhrála, máš skutečně možnost vybrat jednu z těch dvou písniček, těch nahrávek, které tady dneska zazněly, my jsme to nahrávali, aby byla nasazena do hitparády, nové hitparády Českého rozhlasu, která začne první neděli v červnu, takže ty budeš hned tu druhou červnovou neděli, všichni pro tebe budeme hlasovat, aby si tam zůstala co nejdéle a překonala všechny ty konkurenty, kteří tam budou. Já bych teď tvoji písničku využil na jednu závěrečnou věc, která je pro nás důležitá. Měli jsme rádi jednoho pána, který tady seděl v porotě od druhého ročníku, takže vlastně 21 let. Bohužel zemřel před měsícem, jmenoval se Josef Řezníček. A já bych rád, kdyby teď ta poslední písnička, ta kterou ukončíme ten gala večer, zazněla právě pro něj do nebe. Mějte se báječně a naschledanou.
Saša. Život zdá se hned krásný. Ryb je hojnost, jo, vzraje bavlny lám. Mámu hezkou máš a tvůj táta tě nedá. Tak synáčku neplač, mámo, kolébám. Jednoho rána svět se ti promění v píseň. Tati křídla dá a zmizíš v oblacích nám. Až do té chvíle zlý sen ti neskříží spánek. Tak spi, synku, spi svou mámou kolébám. Děkujeme moc. To byla Eliška Jelínková a Janek Makarius.